Ahoj, experiment s fénem a pingpongovým míčkem asi znáte. Když si ale půjčíte sousedův kompresor, míček poletí ještě výš, více než metr. Nás však více překvapila tato páska. Nasadíme si ji na prst a začneme foukat na její část směrem vzhůru. Páska se začne na prstu točit. Když dosáhne vysoké rychlosti otáčení, prst vyndáme. Zdá se to nemožné, ale páska se stále točí a levituje. Vezmeme si talíř a fix na tabuli, který se dá snadno smazat. Nakreslíme něco jednoduchého. Řekněme, že vyobrazíme kůlky s balónkem. Dále na talířek nalijeme vodu. Při kontaktu s vodou se obrázek začne odlepovat a začne plavat na hladině. Na obrázku vidíte, jak Kuki hraje fotbal. Vím, že právě probíhá nějaké mistrovství světa ve fotbale a my sledujeme trendy. Podívejte se, jak snadno můžeme obrázek vyjmout z vody. S některými fixy bychom tohoto efektu nedosáhli. Zde Kuki a Stefan surfují, nebo spíše asi chtěli surfovat. Potřebujeme takovéto těstoviny ve tvaru trubky. Pokud jste se někdy pokoušeli spálit těstoviny, víte, že je to docela těžké. Potřebujeme malou sklenici s otvorem ve víčku. Vložíme do ní těstovinu a zajistíme ji plastelínou. Nyní vezmeme peroxid vodíku, nalijeme ho do sklenice a přidáme trochu droždí. Víčko pevně uzavřeme a protřepeme. Ve sklenici začne probíhat reakce s uvolňováním kyslíku. Ten vyjde ven přes těstoviny. Mezitím je zkusíme zapálit a ono to funguje. A nehoří plyn, ale samotné těstoviny. Stačilo nám velké množství okysličovadla v podobě kyslíku. Takže jsme vyrobili hybridní tryskový motor. Je to stejný princip, díky kterému létají rakety ve vesmíru. Tento plamen je tak horký, že snadno roztaví hliníkový drát. Jeho uhašení bylo poměrně obtížné. Kyslík dokonce reagoval s plastelínou. Pokud jste ke kyslíkovým bublinám přinesli těstoviny, některé z nich praskly a znovu podnítily plameny. Nyní vezmeme vánoční řetěz, vázu s květinami a umístíme ho dovnitř. Pokud vezmete špičku tohoto řetízku a vytáhnete ji ven, úplně vyteče z vázy. Ale když dáte vázu 2 metry nad podlahu, podívejte se, co se stane. Řetěz se nejen pohybuje velmi rychle, ale z nějakého důvodu předvádí neuvěřitelné triky. Napište do komentářů níže, jestli víte, proč se to děje. Možná jste si všimli, že při loupání pomeranče vystřikuje jakási tekutina. Tato tekutina dokáže způsobit prasknutí balónku. Také s ní můžete snadno vytvořit malé výbušné efekty. S ohněm ale opatrně, jinak by vám mohlo schořet dům. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like a přihlaste se k odběru kanálu.